Ne, že může, ale je. Působím na tebe dojmem slepce. Všechny tyhle srdky vám tu stejně překáží. Vemte, hoďte do toho kastrolu. Chcete se dozvědět, co čeká naše dvojce v dalších epizodách? Sledujte náš instagramový účet Česko na grilu. Teď prosím, naposledy v této soutěži zaklopte grill. Gratus Culinaire. Nejvýkonnější kuchyňský robot od Ety, který umí vážit, evakuovat. Eta, tady je doma. Tento pořad vám přináší Lidl. Výrobce uzenin značky Pico. Lidl. Správná volba. Pusťte mě ven! Já chci na grill! Jen mi za to, já stejně neprasknu. Parádní grilovačku vám přeje sedlčanský Hermelín. Vybíráme pro vás kvalitní koření pro čas u televize i pro jídla, která máte rádi. Chutný zážitek ze sledování vám přeje Vitana, sponzor pořadu.